Ahoj, já jsem Petr Feršman. Ahoj, já jsem Honza Noutný. A dneska tady máme další díl opět z Varhor Studio, tentokrát s Tomášem Plchem o umělé inteligenci ve hrách. Tak, čau Tomáši, představ se nám trošku. Tak, já jsem vlastně jakoby šéf vývoja umělé inteligence v Overhorse. Okrem jiného, přišel jsem z Matfizu, jakoby z Univerzity Karlovy. A vlastně celý vývoj umělé inteligence v Overhorse začal jako spolupráce mezi fakultou a Overhorsem. A celé se to vyvinulo do toho, že vlastně jsem tu po pár měsících zůstal vlastně jakoby na plný úvazek a zostal jsem tu pracovat a zároveň je dohoda, že z toho vlastně, co se tu robí, si já vytvorím disertační práci, takže pokud všechno půjde dobré, tak z toho děláš máme vědeckou práci teďka. Tak máme z toho vědeckou práci a robíme z toho články, takže jako všetkými možnými silami se snažíme vyřešit ty problémy, které tu jsou na vědecké úrovni a predat to té vědecké komunitě a já si z toho snažím vyrobit nějaké PhD. Já se teď teda zeptám, když se zaměříme na tu hru, co všechno v té hře vlastně řeší umělá inteligence? Umělá inteligence je v hrách velice široký pojem. A u nás je to v skutečnosti vlastně viacero položek. Jedna je z toho ta ambientná umělá inteligence. To jsou vlastně všechny ty postavičky, které si tam žijí, robí to křoví, které hráčovi dává ten pocit, že ten svět je živý. A potom jsou to také věci jako taková ta tvrdá umělá inteligence, která hledá, pathfindinguje z bodu A na bod B, protože taky ten skutečně low level podmas. A potom jsou to také ty věci jako kombatová umělá inteligence, která zase velice specificky řeší problémy okolo kombatu. A vlastně jsou to všechny, vlastně, co se v té hře hýbe, okrem teda stromovou listou a trávy, tak nějakým způsobem v sebe má nějakou umělou inteligenci. Questy, prostě všechno, co v té hře nějakým způsobem funguje. Quest má umělou inteligenci, jako já si myslel, že zrovna Quest je skriptovaná jako věc. Ono, u nás umělá inteligence a de facto skript je z velké části umělá inteligence, kdy jakoby ten skripter dává návod tomu do toho systému, jakým způsobem se to má chovat. Takže to jsou jakoby také kuchařky, co se má dělat. A ten quest samotný, nebo questy jsou rozložené na hromadu dalších questů a ten quest zase do toho světa poskytuje nějakým způsobem další skripty. A vlastně funguje v celom tom kolotoči, v celom tom mechanizme těch umělých inteligencí, které se tam pohybují, ale je to jakoby entita, která sama má nějaký rozhodovací mechanismus, takže je to součástí umělé inteligence v té hře. Mm-hmm. No a když bychom se chtěli podívat, jako ta umělá inteligence v čem spočívá, tam jsou nějaké rozhodovací stromy, vždycky když jsem něco dohledával, tak jsem viděl ten editor, kde byl ten rozpadávající se strom na ty jednotlivé krabičky, který něco řešili. To je vlastně ta hlavní podstata, nebo všechno je to řešené tímhle stylem, nebo jsou jako ještě nějaký další zákoutí? Tak jakoby u té ambientné umělé inteligence, u těch jakoby postaviček, který my chceme mít pod kontrolou velice přesně, co ta, jakoby, ako preběhá ten rozhodovací proces, tak to je právě řešené tím, jakoby, vlastně behavior tree, ale ono to je taká naša, jakoby náš pohled na to, jakým způsobem se to řeší. De facto je to programovací jazyk, hodně obecný programovací jazyk pre skriptérov, kdy vlastně jsme se rozhodovali mezi tím, či použijeme Loo, ale použijeme vlastně to behaviorální stromy. A to, že si hovoril o tom rozbalování těch stromů, to je vlastně jakoby náš jakoby zase nějaký bonus k tomu celému, který v skutečnosti jakoby ten kus kódu, který tam je, získávají části toho kódu z toho světa. To znamená, že ta NPCčka jakoby chodí po tom světě a části toho, co ako má robiť, vlastně získává informace z toho světa. To znamená, že když něco nového přidáme, a přidáme tu logiku do toho, jakým způsobem se to používá, alebo jakým způsobem se jak se to využívá, tak tu přidáváme s tou vecou, která v tom světě existuje. A to platí u questů. To znamená, jak si to člověk může představit, je to vlastně program, který roste a zase jakoby mizne s tím, jakým způsobem ta NPCčka v tom světě žije. Takže přijde, vznikne quest, skripter napíše ten quest, který do toho questu napíše nějakou logiku. A teraz ta NPCčka poví, já chcem být součástí tohoto questu. A to způsobí to, že ta NPCčka, ten kód té NPCčky si vytiahne kus kódu, kus logiky z toho questu, alebo to, máme to questový smart object,
a to se nainstancuje, jakoby vznikne v rám, na základě té templatey, která přijde z toho questu, vznikne v mozku tej, té NPCčky. Čiže jakoby ona si do seba naťahuje knowledge celého toho světa, jak má čo robiť. Keď má v tom questě být nějakou rolou alebo nějakou postavou, konkrétně řezník má něco, nevím, tomu spáchat, nějaký zločin, tak tuhle informaci on dostane z toho questu. Že on predtým vůbec nevie, čo vlastně sa má dělat a takýmto spôsobom to získava. Takže to je to. A dá se nějak jako hodně high level popsat, jak jakoby ten mechanismus funguje? To je, když tam mám, dejme tomu, 1000 postav, tak když to řeknu programátorsky, tak tam běží jako 1000 vláken, každý má tenhle vlastně jako programek ve formě tohohle rozhodovacího stromu, který je a umožňuje dostávat nějaký zprávy z okolí, který vyvolává nějaký jako tyhle podkusy, nebo jako high level... asi dost naivní představa, že jo? No ono, ne úplně, jako high level se to v skutečnosti dá představit, tak ono to je založené, když já mám nějaký jako background v operačních systémech, v svou času ještě do školy, tak celé to je založené na myšlenke, že ten AIčkový svět je hromada, je to vlastně operační systém, v kterém běží hromada NPC, které jsou sami o sebe procesní. To znamená, každá je pěkně izolovaná, má nějaké svoje data, poběhuje si po tom světě něco, jako bychom povedal, od toho světa chce a má svůj programek. A pokud ona přijde někam, to znamená, přijde dajme tomu do nějaké lokace a tam se toho světa spýta, já chcem na tom městě, kterém stojím, chcem vědět, upratovat, uklízet. Mm-hmm. A vlastně jakoby tam dojde k tomu, že hierarchicky se prebublá ten svět, jakoby topologicky, že kedy jedna área je v druhé áreji, něco podobného, a vlastně on se ho spýta, já chcem pracovat. Prvá área pově, já to neumím ti nič, žádnou prácu dať. Jakoby klesá to do toho světa, až to spadne do úplně celého světa. A vlastně až někdo dá, alebo to failne teda, až někdo dá nějaký kus kódu, který hovorí, práce vyzerá takhle. Ta NPCčka si to natiahne do seba jako kus kódu, zinstancuje si to a začne to exekutovat. Mm-hmm. Čiže jakoby, tak toto funguje. Čiže jsou to jakoby smart objekty, smart array, vlastně všechno smart je poskytovatel jakoby logiky, kterou si ta NPCčka může dostat. Takže se stane vodopádem a bude téct. No, něco také to. Jakoby, a jak si ty hovoril, že ty, jakoby, že ty, jak ty NPCčky chodí po tom světě, tak oni v skutečnosti na to, aby oni věděli, co se v tom světě děje, tak jsou tam určitý high level pohled vlastně na celý ten svět, na ty informace, které v tom světě jsou. A to máme založené na také vlastně to konektivistické teorii, že v skutečnosti mezi každými, ale není to mezi každými, ale mezi různými entitami v tom světě existují vzťahy. To znamená to isté, keď já mám vzťah, dajme tomu, s manželkou, alebo s dcerou, alebo s čímkoľvek, prostě je to můj vzťah k té věci, s prácou, můžeme mít z města, my můžeme mít vzťah. A ten vzťah nese nějaké data. To znamená, například do práce chodím rád od 1 do 10. Mám 10 prací a do každej chodím s nějakou, jako by som byl ochotou. Mm-hmm. A ta NPCčka má takýmto způsobem naťahané různé prostě takto linky po tom světě a může do tohto tejto jako databáze vzťahov dávat dotazy. To znamená, může povedat takovou věc, chcem jít do práce, kterou mám já najradšej a zároveň jako můj kolega. Čiže jako může robiť různé jako logické dotazy a z toho dostane data, z toho dostane to město, kam má jít a například z toho dostane, co tam může robiť. To znamená, zoznam, dajme tomu, možných prací, které může na tom městě robiť. To, kto NPCčko sa vybere na to miesto, povie, že ja chcem nájsť nejaké miesto práce, ktorú mám nejradši a aj nejblíž. Dojde do tej práce a povie, ja chcem tu získať, ako my to volám behavior, ja tu chcem získať behavior alebo kus logiky, ktorá sa volá práce. A to, jak tá logika vyzerá, tá NPCčka vôbec nevie a spolieha sa na to, že ten, ktorý jej to poskytne, není, ako by som povedal, nesnaží sa nejakým spôsobom zneužiť, ale vôbec nič nebráni tomu, aby tá area zobrala tú NPCčko a poslala na druhý koniec sveta. Protože ta NPCčka jako dôveruje celému tomu světu, že všetci jsou tam akoby správní a všetci robí to, co chcú robiť. Takže tam máte pod kapotou grafovou databázi nějakou? Nebo... V skutečnosti ano, je to jako je podkapotové relačná databáza, která má, na to vymysleli taký jazyk dotazovací, který vlastně hľadá nějakým způsobem logické cesty v té grafové databázi, kdy skutečně NPCčka může dávat také dotazy. Hľadám najbližšieho rodinného príslušníka, který má v inventári meč, a zároveň je to bratr jiné NPCčky. Prostě může takéto logické dotazy, alebo například je, a zároveň ještě bývá ve vesnici. Že nebývá v meste a hledám prostě někoho s mečom ve vesnici, kto je z mojej rodiny. Čiže a takýmto logickým způsobem ty skriptery skladají ty dotazy a potom můžu přijít za tou NPCčkou a vypýtat si od array, som doma, chcem ho zbít.
a domov mu pojel, super, uděláš takhle. A teď by mě ještě zajímalo, tak jako z toho si dokážu představit, že se jako poskládá svět těch lidí, kteří jako něco dělají a víceméně jako třeba spolu neinteragují, ale ve chvíli, kdyby tam bylo třeba jako osoba, která jejíž zábavou je zabíjet ostatní osoby, tak oni budou dělat ty své úkoly a teď najednou jako jim přijde do toho nějaké jako přerušení, že jo? Jak tohle to je tam jako realizovaný? On? V skutečnosti jako v tom systému ještě jsou také ty věci jako interrupty, eventy, prostě jako zase klasicky, jak to, že ty NPCčky mezi sebou komunikují, je to prostředí, s nimi komunikuje, posílají zprávy, dávají jim prostě vědět jakoby různými mechanismami, které jsou tam synchronizačními mechanismami, jak to jmenuje, ty messages se tam posílají, alebo prostě jako ta NPCčka může pozerať okolo sebe, má nějakou percepci, získává nějaké informace, je tam někdo mrtvý, tak ona jako zrazu spozorní. A na to dokáže reagovat zase buď jakoby z nějaké baterie známých skriptů, najmä tomu začne utíkat někam, alebo může kontextuálně, to znamená na základě toho, kde se to stalo, keď se to stane v bitvě, tak tam nikoho netrápí, že tam leží mrtvola. Ale keď se to stane v městě, tak beží za konkrétnou NPCčkou, kterou zase dostane sadou informací z té ary. To znamená, že aj ten dotaz do té databáze těch vzťahů si může ta NPCčka vyžírat jako behavior na to, že ona pově, já chcem reagovat na zločin vražda, a ta ara je pově, zločin vražda vyzerá tak, že si proudáš nějaký dotaz a potom si znova vypíteš další behavior. Čiže jak si viděl na tom obrázku, že ten strom postupně roste, tak jakoby tam je to rekurzivní, že ta postavička se může v tom, co dostala na instancovanom, zase pýtat na něco dalšího. Že jakoby ona může dostávat další a další informace na základě té logiky, která už dostala jakoby skôr. A dokáže to jako navazovat, nebo vlastně řeší ty aktuální podněty jako s největší prioritou? Když řeknu třeba, nevím, vidím mrtvolu, zdrhám, tak vlastně teď já nevím, to říct, a teď mezi tím, co zdrhám, tak mě zase někdo přepadne. Tak jako dokončím pak ještě tu myšlenku, že to jako oznámím, pokud bych třeba přežil toto přepadení nebo něco takového, nebo se to přeruší, to vykonávání toho původního skriptu, a teď najednou řešíme to přepadení a je to jakoby jenom reakční záležitost. Ono to strašně záleží na tom, jak si to naskriptuje ten skripter. To znamená, že ty prostředky na to, aby si tam on udržoval nějakou paměť, či už jakoby, dáme tomu, robí linky sám na seba, nebo dává vzťah sám do sebou, že ještě tohle nesmím zabudnout. Mm-hmm. To znamená, že může si ukládat takýmto způsobem paměť, ale má tam prostě normálně data, do kterých si může vysypávat, že tohle ještě bych chcel urobiť a tuhle, jakoby, tenhle úkol ještě mám. A ono na celé na tom ještě je jakoby jedna důležitá věc, že každá z těch NPCček má jakoby high level plán, který reflektuje to, co ta NPCčka chce robiť. Mm-hmm. To znamená, tam je to ráno vstanem, na oběd, prostě obedujem, potom zase jdem do práce a večer spím. A ta NPCčka si do tohto může sama vkladať, my to voláme peče. To znamená, že ona si může do toho vkladať, že já chcem ještě urobiť tohle v budoucnosti. To znamená, například ona začne utěkat od někoho, ale potom se něco dalšího stane, dajme tomu quest je pošle a nezabudni ještě tuhle i za Honzom, tak ona si to hodí v nějaké prioritě do toho svého denného šedulu a hovorí, jo, a keď už tohle skončím, to znamená, mám nějakou vysokou prioritu, kedy utíkám prostě od té vraždy a potom ještě musím teda zájsť jakoby za Honzom a odovzdat mu meč alebo něco podobné. A pak se zaciklí, protože musí za vrahem a tak se lekne. A... Jako ono to vždycky, jak je to odprioritizované, tak se to zaciklí de facto nedá. To znamená, jako vždycky je tam nějaký stack, takže jako není to, že ona by se vracala v tom čase. Tam vždycky to je jedným směrem, takže jako z tohto pohledu je to nezaciklitelné. A tohle se teda děje, vypočítává pro všechny ty NPCčka jakoby na té mapě, anebo jenom třeba okolo hráče, jako že to důležité se děje okolo mě, kdo hraju. Nebo ten sociální život je bohatý i na druhé straně mapy a odehrávají se tam příběhy, které jako hráč nikdy neuvidí. Ono, jakoby aktuálně, by som byl, jak to aktuálně je, tak skutečně se to jako simuluje pro všechny. Určité měry, prostě jakoby časové dotace, zase každý z těch procesů dostává nějaký čas. Ale ta myšlenka je taká, že k tomu se hovorí level of detail. To znamená, je to level of detail časový, a potom dáme tomu level of detail simulační. Který my bychom dokázali povedat, že dáme tomu nechceme, aby ta NPCčka na druhém konci světa řešila skutečně každou prkotinu. Prostě nemusí to řešit, my víme prostě povedať, jo, keď tohle mala spravit, tak výsledok té akce je například něco. Znamená, že pokud ta NPCčka mala prísť a najíst se, tak víme prostě, že keď skočí čas o hodinu dál, jako v hre, tak už je najezená a jako jede. Ale ta myšlenka v skutečnosti jakoby je taká, že by aj ten sociální život na té druhé straně planety
mal byť pre hráča, ako by som povedal, dôležitý. Mm-hmm. Pretože pokiaľ sa hráč zoberie na koňa, vypáli zo samopší proste na druhý koniec, na druhý koniec mapy a teraz zrazu všetci by sa tam začali vzbouzet proste ráno, že jo, a už je ale 6 večer, tak by to nedávalo zmysel. Mm-hmm. Takže ako snažíme sa to držať nejakým spôsobom konzistentne, ale zase tie výkonové limity nám proste ako uberajú ako možnosti. To znamená, že my musíme sa snažiť či už redukovať, alebo mať to tzv. To vám ako lodové behaviory. Takže čím ďalej je ten hráč, tak tým tie NPCčky menej toho robia. To znamená, menej hrajú animácií, menej sa snažia proste chodiť z miesta na miesto a podobne. A to deláte teda i když ten hráč spí, když je ako v noci? No. Jako, takže musí to však robiť, pretože ona, dajme tomu, hráč sa dohodol s nejakými dvoma NPCčkami, že jedna NPCčka bude zabiť druhé NPCčko a teraz hráč sa hodí na kanape, zobudí sa a očakával, že už to jedno NPCčko šlo ho zabít a to jedno NPCčko povie, no a už idem ho zabít, pretože jako, to by nedávalo zmysel. Takže ten svet jakoby, z toho základného konceptu by mal plínuť a bez toho, jako z nášho pohľadu de facto ten hráč je len ďalšie NPCčko. Proste NPCčky ho vnímajú proste ako ďalšiu postavičku, ktorá je len v tom svete ako pácha neplechu, ale v skutočnosti je len ďalší štatista proste v celej tej hre. Jo. A to je možná důvod, proč teď v té betě je to tak, že když jdu spát, tak to spaní trvá jako relativně jako dlouho. Že to není takový, jako, že se setmí a hned se jako rozjední, protože mezi tím se tam teda počítá. Jako, aktuálně to skutečnosti je tak, že neběží len render, ale celé to AIčko prostě na pozadí jakoby běží hodně. To znamená, že jako my tam máme nějaký jako fixný krok, který nám dovolí engine. A počítá se tam prostě úplně všechno. To znamená, že tam je ještě prostor jako na optimalizace. Ale tam to je to jakoby ten problém, že preto to spaní, vlastně to je, ta hra běží dál, len to hráč prostě vidí kolečko. Mm-hmm. Ale z pohledu jakoby toho světa ta hra běží dál. Jo. Ale jako tam se zase, tam se dají robit také ty věci, jako dostatečně skákat do budoucna, prostě jako dávat dostatečně velké ty časové skoky, aby se ty NPCčky s tím dokázali vyrovnat, dáme tomu preskočili oběd a už byly najezené a podobné záležitosti. Mm-hmm. Takže tak. A z tohto pohledu ono aj jako hráč, jak jsem říkal, že hráč je ten štatista, ono nalenže hráč se tváří jako NPCčko, ale hráč skutečnosti z nášho pohledu NPCčko je. Mm-hmm. Má vlastnou AIčku, ta AIčka za něho robí některé věci. A v tom třeba? Například chodí spát. Je to to spaní, jako v skutečnosti hráč má svoju vlastnou logiku, jako, dalo by se to popisat jako podvědomá logika, kedy ten hráč, který ovládá toho playera, tak v skutečnosti jako ovládá len jako jeho pohyb a jeho akce. Mm-hmm. Ale když například hráč přijde k posteli a povie, že si chce lehnout, tak ten proces, který prebehne na pozadí, prostě je v tom hráčovi, je ten samý, který prebehne v té NPCčke. Mm-hmm. To znamená, že hráč si rovnako lehne na tu postel, plus minus nějaké jako drobnosti, typu, že hráčovi zobereme kontrolu a tak, ale to, co hráč robí, to jisté dokážu NPCčka a vice versa. To znamená, že pokiaľ hráč prostě chce použít dvere, tak má úplně rovnakou bateriu možností, jako mají ty NPCčka. Mm-hmm. To znamená, že aj ty reakce jsou jako rovnaké. A například do kombatu, to se nám jakoby prasuplou náhodou stalo, že ten istý systém, který se zapínal pro NPCčky na to, aby jako oni automaticky navigovali prostě v tom boji, tak se zapol pro hráča. A když hráč nešahal na ovládaně, tak s ním ten tak s tou NPCčkou ten kombatní systém sám začal chodit, protože to je těž součástí jakoby nějak té logiky. Mm-hmm. Takže kombatilo to za něho, prostě chodilo si to, všetci jsme pozerali, co se děje. To už je teď vypnutý. Platíme to vypnutý. V čem je ten kombatní systém jakoby jiný oproti té běžné ambientní logice? Ono, ten kombatní systém jakoby hodně úskalý. Máme důvod, proč je jiný, že ten jakoby skript není natolko, nedostává tolko informací, jak má kód, takže nedokázal by s tou NPCčkou či už pohybovat, alebo kontextuálně správně reagovat. To znamená, vlastně skripter z nášho pohledu aktuálně len zapíná a parametrizuje různé subsystémy. Voláme to buď automaty, alebo jakoby aspekty. Mm-hmm. Kdy vlastně on pově, chcem teda s NPCčkou hýbať, ale do toho sype parametre, sype do toho parametre RPGčko a podobné záležitosti, a vlastně, ale vovnútri v té NPCčke to už jazdí samo. To znamená, to je všetko kód a ten prostě jako naviguje v tom prostore tak, aby se vyhýbal iným NPCčkám, aby se vyhýbal prekážkám. A vlastně len ten skript hovorí, já se chcem dostat k svému enemáčovi na správnou útočnou vzdialenosť. A čo ta útočná vzdialenosť znamená, to zase dodá RPGčko alebo kombatí systém, takže my vlastně s ním hýbeme.
a potom tam běží různé jiné automaty, které hovoria. V případě, že chceš správně zautočit, lebo má také a také zóny, také a také brnění, to všechno jako v RPGčku spočítá. A zase je tam automat, který, no, automat není to úplně správný pojem, ale je tam AIčková logika, která rozhoduje, jo, jako chceme změnit zónu z hlavy prostě na rameno, alebo chceme jít zo spodu, protože odpadl mu kus brnění prostě z nohy, tak nejvýhodnější by bylo teda sekat prostě do noh. A keď si dá dole helmu, tak prostě pojde to do hlavy. Mm-hmm. Čiže jakoby je to, zkoušeli jsme to, prototypovali jsme to v skripte, ale prostě ten skripter nemá tu bateriu informací, kterou má ten kód, prostě co všechno z animací, z toho prostoru, prostě můžeme tam počítat oveľa silnější věci, jako o hodně víc, mm-hmm. prostorovou analýzu, prostě čokoliv z tohto druhu, a ten skripter len hovorí, na toho chcem zautočit, na toho chcem zautočit, na toho chcem útočit takhle, a od toho to chcem utěkat, protože ten je moc silný. Čiže jakoby on nám dával nějaké hintíky a my to jakoby bojujeme za něho. A když mám tam proti sobě nějakého toho protivníka, tak vždycky bojuju se stejnou umělou inteligencí, nebo máte tam jakože ten má být slabší, tak má menší, jenom třeba menší výběr nějakých jako tahů, ale jinak ta logika je stejná, nebo jako třeba záměrně chybuje víc. Jak je tam vlastně? Tohle je tohle jako na úrovni RPGčka. To znamená, že jakoby v RPGčku je hromada rovnic, hromada prostě jakoby logiky, která spoléhá na to, co to RPGčko dává. To znamená, že on asi správně hádže kostkou, že keď on je silnější, já jsem slabší, ale on dáme to málo staminy, já mám veľa staminy, tak si dovolím ten útok. Čiže jakoby ta myšlenka je, že taká ta 1v1 AIčka je vlastně u všetkých skoro úplně rovnaká, mm-hmm. s tým len, že je jinak naparametrizovaná. To znamená, všetko to ostatné do toho dává RPGčko, ono se to nějakým způsobem reaktivně rozhoduje, odkryl si hlavu, já jsem v nápřahu, tak můžem utočit. A to jakoby, že jako de facto je to vždycky rovnaké. Ale například, když máme bitevnu, jakoby kombaťu AIčku, tak zase tam jsou některé věci vypnuté, zapnuté, že ta AIčka zbytečně nechodí do strany, nebo jako nemala by chodit do strany. Například neútočí, prostě nerozběhne se za někým, prostě sama, čiže jakoby, že tam je zase jiná AIčka. Čiže jakoby, ale ten skript, jak to ponastavuje, jak tam poskládá všechny ty kostičky, tak prostě jako také systémy se pozapínají s takými parametrami. Například zakáže mu chodit do strany. Mm-hmm. Abo nastaví mu nějaké maximální rychlosti, kterými se celý ten útvar začne pohybovat a podobné záležitosti. Takže jakoby ten skripter v tomto případě len parametrizuje celý kouzelný ansámbl vlastně mechanismů, které snaží zložit ten behavior toho bojovníka jako v konečném důsledku. Mm-hmm. A co se týče jakoby rychlosti toho počítání, kolik jako ta bitevní, to je asi nejdůležitější, že u té ambientní logiky, když by to nestíhalo, tak by to zas až tak velký jako problém být nemusel. Na oběd půjde za půl hodiny. Přesně, tam se dá zpomalit ty části, co jsou dál, tak se jim dá jakoby méně priority a posílí se to, co je blíž, ne? Jo, přesně. Ale u té bitvy, tam to možná funguje podobně, ne? Že zase to řeší víc toho protivníka, ale zase to rozpoznává toho protivníka. Ono u té bitvy je to jako trošku zložitější, protože de facto, keď se bavíme o tej, alebo o jakomkoliv boji, který prostě je nablízko, který vlastně de facto to je to, co ten hráč akoby zažívá. Mm-hmm. Takže tam v skutečnosti my to značně prioritizujeme, takže tam se toho počítá o hodně víc. Ale prostě venujeme tomu, a vzhledem na to, že máme tu silu, že to je hodně z velké části v kóde, tak prostě dokážeme si vynutit, a dáme tomu, že na některé výpočty, protože zase potřebuje víc času, jako na jiné výpočty. No, jakože dáme tomu, že ambientná AIčka dostane méně, prostě panáci, kteří chodí okolo té bitvy a sbírají mrtvoly, nebo oberají mrtvoly, mm-hmm. tak dostanou méně času a budou trošku víc přemýšlet o tom, koho chcou obrat, ale to nám až tak moc nevadí. Ale prostě ti, co bojují, tak skutečně dostanou jakoby víc času. To znamená, dostanou víc času per frame, ale dostanou víc času prostě over, větší počet frameů. Mm-hmm. Ale jakoby to, co se počítá v kóde, to strašně záleží. Zase záleží, co si tam, když tam skripter nazapíná úplně všechno. Bola by tam hafo NPCčok, tak zase jako může to narážet na nějaký hardwareový strop, že jako vždycky má člověk nějaký jakoby hardwareový limit, zase na který, či už výkonnostně se dostane. Prostě. Ten procesor je většinou len jeden a nedá se zneužívat do nekonečna. Jasně. A ty vlákna teda, to jsou jako fyzicky vlákna jakoby operačního systému, anebo tam máte nějaký jako vlastní stroj, tyhle věci. Kooperativní multitasking. Jakoby aktuálně vláknujeme málo tu AIčku, takže to vzhledem na to, jak je to teraz navrhnuté,
jakoby, je to, my to technicky na to máme nějakým způsobem připravené, ale jakoby nevlákneme. To znamená, že protože tam zase ztrácí se čas na všech možných synchronizacích a všechno vlastně běží v nějakom main threadě. Jakoby to znamená v tom mainovém update loope. Mm-hmm. Ale zase, dají se věci, jakoby jsem povedal, pokud na to bude dost času, alebo bude to vyžadovat nějaká optimalizace, tak zase můžeme presovat, offloadovat věci, které nejsou třeba počítat, alebo jsou hodně daleko, tak pojedu někam bokem na nějaké vlákno a tam prostě budu žít chvilku. A věci, které jsou skutečně důležité a jsou, jak se hovorí, in the face, tak prostě ty budu skutečně synchronně s tím main threadem. Ale to jsou záležitosti prostě optimalizací, aktuálně potřebujeme vyladit ten systém, takže tam jako v momentě, jak by to bylo navláknované, tak se zvyšuje zložitost toho, jak to odladit, keď někde něco začne crashovat, tak prostě člověk by netušil, které vlákno, kde, co způsobilo. Takže proto se to snažíme prvně rozfungovat, až potom s tím začít vymýšlet. Mm-hmm. Prostě jako nějaké šílené presuvačky do vláka a podobně. Yes. Ty vlákna se i blbě prioritizujou jako přesně. No. Ono, problém je v tom, že nejen, že se blbě jako prioritizují, ale jako skutečně člověk má ten engine zase streamuje, počítá se tam, dajme tomu oblikací systém, kopec jiných věcí, prostě, které se dají lépe offloadnout jakoby na jiné vlákna, tak na těch vláknech už sedí. To znamená zase, že ten hardware má svůj limit. Mm-hmm. Prostě ten počet procesorů je nějaký a když my fakt jakoby, ten hardware má na maximum využíváme, tak nemáme prostě percenta výkon, že jo, a tu teraz prostě jako dáme něco na 10 vláken a ono se to jako spočítá. Jako to většinou tak jako není. Hlavně jako na konzolích je ten hardware trošičku slabší. Mm-hmm. Jak člověk, když si koupí najednouše PCčko s 5 grafickými kartami, tak ten výkon je někde úplně jinde. A tu prostě musíme šetřit skutečně každý takt. Jakým způsobem se testuje umělá inteligence? No a ještě jsem slyšel, že i každý, že tam máte nějaké prvky náhodnosti. No určitě, jako prvok náhodnosti tam vždycky je, ono to je, zase je to na tom, jakým způsobem to dá do toho ten skripter, to znamená skripter pově, vyberem si jednu z troch měst, kam pojem do hospody a raz pojede do té hospody, raz pojede do hentej hospody. A teda s NPCčkou, skripter chodí vždycky do jedné hospody, ale jako, že ta NPCčka prostě si může vybrat jakoby de facto, co chce. To znamená, je to skutečně na tom, kolikrát si skripter, akým způsobem si naháže kostkou a je to jako na něm. A zase například to záleží na tom, co jiného se v tom světě děje. Prostě, a pokud by například NPCčka přišla na nějaké město, něco by chcela, tak už to může být spotřebované, aby ty věci tam nejsou, alebo hospoda je plná, nebo čokoliv jiného. Takže strašně to záleží o tom, kdo se kde s kým ztratně. Když se zakecá někdo s hráčem, tak začal všetci naplňat hospodu a Franta smutně prázdnou jde domů. Takže jako tohle je ten prvok náhodnosti, který se tam děje, a okrem jiného. A jak se to testuje? No, testuje se to zložitě. Člověk to pustí a jako někdy to má výsledek, jakoby, že se udějí věci. Některé věci se dějí deterministicky, když postavičky jdou z bodu A na bod B, tak to se jako dá docela dobře odladit. Ale prostě jako celý ten svět, když člověk pustí a běží mu v tom 200 NPCček a jedno nerobí to, co má, tak jakoby je to problém. A my se jako snažíme na úrovni toho skriptu skutečně například nahrávat, co si ty NPCčky myslí. To znamená fakt každý krok, všechny data, které s tou NPCčkou jako se dějí, tak my si v skutečnosti nahráváme tu exekuci prostě krok po kroku. Mm-hmm. Že teda se rozhodla jít tam, došla tam, spravila tohle. Rozhodla se hrát takovou animaci a rozhodla se urobit takovou akci, poslat takovou zprávu. A my skutečně máme prostě záznam od nějakého času, prostě kdy se pově tester, když chcem tuhle NPCčku nahrávat, tak vidí vlastně všechno, co se v tom strome dělalo, prostě ten strom. To, že kdyby de facto, kdyby se člověk naskrýšotoval. Mm-hmm. Takže vie povedat, kde se ta NPCčka prostě pohybovala, co robila a proč se to celé pokazilo. Mm-hmm. Protože častokrát, když se to pokazí, tak většinou ta NPCčka stojí a pozerá do blba a lidé nevědí, jako proč se to stalo, no. Protože Franta 4 minuty dozadu stretl Pepu a nedohodli se úplně dobře a Pepa teraz nevě, co by robil. Takže jako jediný dobrý způsob, jaký jsme zatím, na který jsme přišli, je skutečně nahrávat si ty problematické věci. Mm-hmm. A pak máte jako nějaký třeba regresní testovací svíty, jakože pak si projedete tyhle problémové chování, abyste nějakou úpravou tam nezanesli zpětně nějakou chybu nebo nějaký problém. My máme testy jakoby na také ty věci, které se dají otestovat. Aha. A v zmysle prostě, jakoby, či tyto krabičky fungují tak, jak mají, či prostě NPCčka, keď druhou NPCčku mají z ně po hlavě, tak či to spraví to, co to urobí má. Jakoby to tam máme. Ale v skutečnosti jakoby, naše regresné testy jsou aktuálně testery, které prostě procházejí ten svět, chodí po tom světě, robí ty questy, prostě snaží se
v tom světě fungovat a pozorovat, co se v tom světě děje špatně. Mm-hmm. A keďže je to modulárné, tak jakoby ta myšlenka je taká, že pokud všetky židle robí, všetky NPCčky, nebo NPCčka si vysadnou na židli správně, tak jako asi to funguje všade vo světě. Potom tam máme také testy, že pretestováváme různé objekty, alebo například pretestováváme, či všetky dvere jsou priechodné, na všetky postele se dá lahnout, alebo na ty, které se má dá lahnout, tak se dá lahnout. Jakoby v skutečnosti spawnujeme do toho světa prostě ty postavičky a ona si zkusí lehnout, zkusí prejsť dverami a tak dále a tak dále. Čiže jakože nějaké testy tam jsou, ale většinou je to prostě na tom, že ten tester prebehne tým světom a zjistí, co je špatně. Tam letí ženská nebo něco podobného na koštětí a podobné záležitosti. Takže jako to je bohužel u open world jako nedeterministického světa je to jako trošku problém povedať tohle, a 4 dny si odsimulujeme, aby se to prostě vždycky chovat rovnako, to se prostě jako nechová. A existuje, nebo je tohleto jako jedna z unikátností těch her, nebo jsou podobné jako světy i někde jinde, kde se simuluje svět? Jako. Tak do takovýhle míry třeba, jako, nebo... Jako to strašně záleží, jak se postaví ta simulace. Jakoby keď se ta simulace postaví na tom, že je tam nějaký prvok náhody, tak v tom momentě člověk může testovat, co chce. A může tu náhodu pokryt, ale zase do určité míry. A jako hry jsou v tomto unikátné, ale se na druhou stranu strašně veľa her na to rezignuje. To znamená, že jakoby my se snažíme na to nerezignovat, ale těž to jako není úplně jednoduchá věc. Ale prostě ty NPCčky, když si to hráč naloaduje, tak všetky NPCčky stojí tam, kde mali stát. A vždycky tam stojí. Prostě bráno, šest, všetci stojí před hospodou. Prostě. A jak by padali trakaře. To znamená, že častokrát ty open world světy jsou také open world na oko, že to je jakoby otvorená planina, kde člověk chodí, zabíjí monstra a to je tak všecko. Mm-hmm. A vyspawnovat monstrum, které si zatargetuje hráče, rozběhne se na něho, začne do něho sekat, to, jako, to není zase taky velký problém testovat. A těž, když si člověk pozře, zasekávají se, prostě stávají se tam případy, které nejsou testované. Ale většinou prostě nikdo jakoby nechce v tom světě, aby si ty NPCčky robili, co chceli. U nás přijde nějaký nový quest, někdo tam prostě přidá hafonové funkcionality a zrazu NPCčkám přibudlo, okrem toho, že chodí do hospody a že chodí jakoby večer domů, tak zrazu uvedě zamykat dvere a to přidal někdo s tím, že přidal dvere do té hry. A přidal uzamykatelné dvere. Do vtedy to prostě tak nebylo a teraz zrazu přibudla tahle funkcionalita. Mm-hmm. A z celé logiky toho systému, keďže ta NPCčka je v konečném důsledku strašně hloupá a naberá tu inteligenci z toho světa tím, jakým způsobem v tom světě žije, tak jako v skutečnosti můžeme testovat ty jednotlivé položky, ale pokud se nějaké věci strašně blbo stretnou, že prostě jedna NPCčka přichází jednými dverami, druhá NPCčka přichází druhými dverami a třetí NPCčka do toho hodila kameňom a teda všetci začnou strašně panikářit, protože něco, nějaký zvuk, tak to se testuje jako hodně zložitě. Mm-hmm. Abo lepší hráč vystřelil lukem a náhodou trafil vedla do dverí a NPCčky na to začnou jančit, že prostě. No a vy jste si to ještě zesložitili tím, jestli jsem teda správně poslouchal ty předchozí přednášky, co jste mývali, že v tom rozhodovacím stromu ty váhy jako nejsou konstantní, že jo. To by ještě jako člověk dokázal aspoň trošku jako domyslet, že jakoby mám navštěvuju jakoby tři hospody, tak zhruba stejně prostě to budu navštěvovat, ale já jsem slyšel nějakou přednášku, kde vy říkáte, že když se mu v jedné hospodě stane něco blbýho, tak on si zapíše, že do téhle hospody zase vlastně až takrát nechodí a bude preferovat spíš ty dvě. Takže tím pádem, jak se jako mění ty váhy, tak jako ještě tím víc je to jako dynamický a hůř. Ono, jakoby... No jasně, ono to není to váhou, ono to je tým, že jakoby je to postavené na těch vzťahů. On jakoby má, tento konkrétní příklad je ten, že on má jakoby vzťah k trom hospodám, kdy do každé z tý, protože je to alkoholik, to je ten use case, jakoby, že hodně chlastá, tak to znamená, že on každý večer nikam jinam nechodí, on chodí do hospody. Vždycky si vybere jednu z troch hospod a čím víc do té hospody chodí, tak tým jakoby s každou návštěvou mu ta hospoda zdvihne ten vzťah mezi ním a tou hospodou, dajme tomu o jedna. A hra, to znamená, že ta NPCčka vždycky večer pově, jako vyberem si náhodně jednu s tým, že ováhujem si jako pravděpodobnost tým, jak moc to mám rád. A teraz ten quest byl ten, že manželka té NPCčky pově, jako Franta chodí moc do hospody, mě se to líbí a chcem, aby s tím prestal. A teraz hráč má na výběr, může vypálit jednu hospodu, čímž zruší ten vzťah mezi
tom frantom a hospodou. To je trošku radikální způsob řešení. Jeden můj. Je kreativní. Ale to jakoby do toho přispělo. To znamená, že jakoby skutečnosti různé efekty, keď mají různý impact na ty vzťahy, ako dajme tomu, predpokladáme, že jednu vypálil, aby jsme tých hospod mali méně. A teraz, alebo urobil nějaký quest, kedy tu hospodu zavrli. A teraz v druhé hospodě ho priotráví pivem, kedy mu do piva naleje nějaký jed, a to způsobí, že to pivo tomu frantovi ne pridá bonus, ale ubere bonus. A keď ho otráví hodně, že prostě bude blejt celou noc, tak mu ten bonus spadne hodně hlboko. To znamená, že prestane mať rád tu hospodu. A v třetí hospodě, dajme tomu, urobí to, že ho tam nebude obsluhovat. Že prostě hráč tam ohotel vyženě, zbije ho, alebo něco podobného. A to znamená, že teraz Franta má jedna hospoda vypálená, druhé hospodě se otrávil a v třetí hospodě ho zbili. To znamená, ty vzťahy k tým hospodám jsou natolko nízko, že on si povedal, jako do hospody nechce mít, no tak zůstávám doma a budem prostě pozerať do blba, na ženu, alebo čokoliv tohto druhu. A tým pádom prostě ale ta žena zrazu uvidíš, aha, Franta prestal chodit do hospody, to, že mu to časem zase vystoupá do těch jako pozitivních čísel, on zase začne chodit do hospody, když to vypadá. To je jako už druhá věc. Ale jako ten quest splnil, protože Franta 3 dny nechodil do hospody, mm-hmm. A tým pádom prostě jako ta dynamická změna v tom světě způsobila to, že jako by nějakým způsobem se změnil to, jako ty NPCčky ten svět vnímají. A to může být hráčové akce, alebo hráč, příklad by byl, že hráč namísto toho, aby zbil ho sám, protože to nechce moc robiť, aby by si pokazil reputaci vesnici, tak by dáme tomu někoho zaplatil, aby Frantu zbil. A tým pádom hráč je z obliga a Frantovi klesla jakoby obľúbenosť tej hospody a teraz jako a quest je splnený. Mm-hmm. Čiže to jakoby, to není tak náhodnost, jako s tím, že ta ten koncepční pohled na ten svět, ta NPCčka má cez ty svoje vzťahy a cez ty data na tých vzťahů. Mm-hmm. Takže, a zase, keď mu to vystoupá, tak zase může Frantova, jakože na to odpozorovat, že aha, Franta začal chodit zase do hospody, ne. A zároveň začne poprosí hráča, aby jako Frantovi teda povedal, že jako fakt ne, do hospody se nechodí. Takže jako, takýmto způsobem ten svět může fungovat, jakoby, že ty vzťahy hodně definují jako ten pohled, to je jako, že ty NPCčky získávají z toho světa. To můžeme různými akcemi, různým způsobem prostě měnit, hýbat si. Máš nějaký humorný historky z natáčení? Já si dokážu představit, že tohle musí jako mít zajímavý jako mrtvý konce. Dopady, no. Když mrtvý se to, konce? Když se kombinuje mezi sebou, tak jako vesnice, kde nikdo není, protože se tam něco stalo, co jim jako... Nejlepší mrtvý konce, nejlepší jsou mrtvé konce, jsou většinou s tím, jak tohle, no nejlepší historky z natáčení jsou, keď sa pokazí nějak fyzika a někdo odletí někam strašně daleko. Protože já si pamätám ještě kedysi dávno, jen taká jednoduchost, jak NPCčky mali skladat někde pytle s obilím a ten pytl se sfyzikalizoval a zahodil tu NPCčku strašně daleko. A ty NPCčky tak neodletávali v tom světě. Tak proč? Ale keď sa to tak pokazí, jakoby tohle většinou, jakoby ne, že by se to nutně pokazilo, ale má to někdy neočekávané výsledky. Jako ono se tam vždycky něco děje. To znamená, jako člověk zrazu zjistí, že nějaké bizičky se s ním nebaví a potom zrazu zjistí, že to je proto, protože někde někomu prostě natáh mečem a ten utěkol a ten to rozkrikol v vesnici, protože rozšířil informaci, že hráč ho napadl a zrazu ten hráč netuší, jako co se děje. Takže jako, že také to jako historky. A jiné jako věci, častokrát se nám prostě jako stává, že ty NPCčky fakt robí věci, které vůbec netušíš, proč robí. Jako, prostě protože jim přišlo jako hezké. Že teraz, jo, nejlepší jsou designermi. Designery přijdu a povědě, my chceme, keď hráč přijde do vesnice, aby byla svadba. A my povíme, to není možný. Aby bylo co? Že svadba. Aby byla svadba. Svadba, jo. A otázka, alebo pohreb, to jsou také oblíbené věci, svadby a pohreby. A my povím, proč? No, protože všetci jsou v práci. To, kým by se zišli naspět z té práce, tak by byl večer a všetci by šli do hospody a domů. Takže žádná svadba by nebyla. Takže jako, to jsou také ty skoro jako vysupal. Takže ten svět vymře, protože se nemůžou ženit a vdávat. Protože by šli do hospody. Jako, to je prostě jako, to je ten problém, že když je ten realistický svět, tak prostě jako zrazu některé věci, které ta hra potřebuje, člověk musí nějakým způsobem být schopný přiohnout. Ale prostě jako je to v kontradikci. Člověk prostě, když přijde do Prahy, tak neuvidí na prvé ulici svatbu, protože to se fakt neděje jako tak často. Takže jako
alebo pohreby, jako podobné záležitosti. Takže jako my musíme těž robit nějaké ústupky v té simulaci a podobně, aby ty NPCčky prostě si nerobili, co chceli a robili to, co mají v té hře robit a robili ten příběh, aby ten hráč zase z toho něco mal. To musí být docela jako proti sobě, jako, že na jedné straně ta samostatnost těch NPCček, na druhé straně ten scénář, aby to šlo podle něj. Jako... No, v skutečnosti jsou to kolmé věci, protože je to ortogonálně, že jedním směrem jdeme my, kterým jako jdeme na tím správným směrem, a to je ta hezká simulace. A potom jsou ty temné styly designérů, který hovorí, no ale my bychom chtěli tohle hezkého a tohle hezkého. To fakt nepůjde. To musí být, no, aby donutit ten svět, aby něco udělal. A takový ty low-level algoritmy, jako je třeba pathfinding nebo ta fyzika, to jste jakoby nakoupili s tím CryEngine, nebo tam je pořád co dělat? Třeba ten pathfinding, jsem si říkal, jestli jako v dnešní době je už vyřešená věc, nebo jako pořád ne? Jako ono, pathfinding, jakoby, to je zase, je to strašně zložitý topik. To jakoby urobit pathfinding dobré, tak aby to vyzeralo dobré, aby to nebylo len jakoby algoritmicky optimálné, je velice složitý problém. S tím, že jako kopec věcí máme s CryEngine, jako fyziku a prostě taky ty engineové věci, a bol tam aj pathfinding, ale oni na to mají trošku jiný pohled jako my. A my k tomu potřebujeme strašně veľa dalších věcí. Už len taká věc, aby, keď si zobereme, že vlastně teraz je taký štandard, používat navigačné meše, to znamená, že nerobiť, kedysi sa ťahali grafy proste tým svetom a teraz je to z geometrie spočítané, kam sa tá NPCčka skutočne fyzicky môže dostať. Na základe výšky, geometrie, proste fyzikálne spočítané, že proste tenhle schod môže prekročiť, sa môže vyliesť akoby do tohto stúpania, môže prejsť a tak ďalej. Ale ten problém je, že proste pokiaľ pošleme NPCčku z jednej vesnice do druhej vesnice, no tak pôjde cez les. V lese sú kumáni ju zabijú. A to nechceme. Takže my nad tým máme nějaký systém cest, kdy vlastně ty NPCčky se snaží volit jakoby ne grafovo, nebo teda ne tak grafovo, ale topologicky optimálné, prostě A-starom optimální cestu, ale najdu si na nějakou nejbližší cestu, prostě suboptimálně si prvou najdu na nejbližší cestu, potom jdu po té cestě a potom to zase jdu tam, kam potřebuji, tak jak by to robil člověk. Takže cez temný les v noci nikdo nechodí, ale po cestě to už je něco jiného. Takže jako tyto věci. A my vlastně jsme použili Recast a Detour, což je taká, kterou jsme si nějakým způsobem upravili, priohli, ale to je taky jako štandard de facto v hrách, teraz jako všetci to používají. Používá to Star Citizen, používáme to my. Je to taká dobrá knihovna prostě na generování těch námešov a na nějaké vyhledávání. Ale zase máme tam kopec svojich, prostě jako by jsem povedal, vylepšení různých prostě heuristík, prostě jiných přístupů. Například v kombatě to funguje úplně jinak. Mm-hmm. V kombatě používáme hledání cest len v určitých, jakoby, alebo hledání cesty len v určitých případech a tam to je zase úplně jinak, ale je to těž na navigačními datami, je to takový steering. Mm-hmm. Znamená, že ono se nějakým způsobem se tam modelují síly a ta NPCčka prostě snaží jít za tím svým cílem a obcházet překážky a vlastně jinak, jakoby tam pása tvářit, že to vyzerá jako lidsky korektně. Mm-hmm. To je ten velký problém, že pathfinding vyzerá algoritmicky, keď ho člověk jako napíše optimálně, jako myslím, že jako to řešení je optimálné, tak často člověk by si pál, že tady by nešel. Prostě to je skrz něčí barák, například. Tam jsem otevřen dveře, tak... Což je taková obluvená kratochvíla, byla NPCčok prostě to, si to strádat přes jeden barák druhému, prostě jako bez problémů. Takže jako je to problém. A s tím je zase spojená například taková věc, že my to potřebujeme prepojit s tou inteligenciou toho světa, protože potom tam máme navigačné objekty, které těž na to, aby jak traverzovat, například, jak vyjde z porebríku, jak prejít s dverami a tak dále a tak dále. To je zase založené na té logike, že ten objekt poskytne té NPCčke logiku, jako cez něho prejít. Protože cez dvere, dejme tomu, raz má ty dvere zamčené a potřebuje takovou sadu animací, ale například, když nemá klíč, což je už kontextuální logika, která ta NPCčka se musí rozhodnout, tak ho začne mlátit do těch dverí a vykrikovat na ženu nebo něco podobného, když přijde z hospody. A zase je to prostě jakoby celé prepojené s tím, že na jednu stranu je tam ten low level pathfinding a pathfollowing a na druhou stranu je tam to AIčko, které do toho přidává tu přidanou hodnotu, aby to prostě nebylo len, že NPCčka si chodí prostě někam druhému cez baráky a prostě cez postel někomu a prostě jako bokem. Tak to nechceme a to musíme nějakým způsobem být schopný priohnout tak, aby to fungovalo. Mm-hmm.
Možná on to nesouvisí s umělou inteligencí, ale používají se nějaké algoritmy třeba pro tvorbu prostředí, nebo to je všechno jako ruční práce? Jo. Třeba jako strom, aby nevypadal, aby nebyl každý strom stejný, tak jako se mu trošku nějak jako narostou větve a listy a pořád to vypadá dobře, nebo? Jako používat se to používá. Jako jsou různé algoritmy na procedurálně, klasicky procedurálně generovaně prostředí. Jako jsou No Man's Sky a podobně, to jako používají vo velkom, celé světy tak generují. Ale my to nepoužíváme. My máme armádu velice schopných umělců, který malují tisíc poligonů, prostě, který oni vyrobí fakt krásné stromy. A proto tenhle vyzerá jako tak, jak vyzerá. Vyzerá fakt dobré. Ale tam je fakt vidět, že každý z těch, prostě, že skutečně ty lidé do toho prostředí zasadzují ty věci tak, aby to vyzeralo hezky. Což je naopak kontraindikací s tím, jak to potřebujeme my. Protože každý shooter navíc prostě někde ta NPCčka to musí obcházet, protože když tam dají balvan, který má, já nevím, 2 metry, tak ta NPCčka na něho nevyleze, takže to musí obísť a potom do toho dají nějaký, zase nějaký strom a tohle a zrazu se ta NPCčka není schopná dostat z bodu A do bodu B, protože jako grafikom se to hezky, takhle to vypadá hezky, ale bojovat se v tom nedá. Takže jako je to vždycky taký boj. A co se týká na generování prostředí, jako existují také algoritmy, ale my to máme fakt jako všechno ručně. A prostě jako tu krajinu celé to je vymodelované ručně a naopak oni musí upravovat tu krajinu na základě toho, že když to špatně to generuje například jakoby ty navigačné data. To znamená, oni dají barák, prostě špatně to tam nějakým způsobem naskladují, ono to vypadá hezky, ale ty fyzikální proxy tam je tomu na sebe nenavezují, alebo ještě nějaký jiný problém tam je, alebo je to nějaký corner case v rámci toho algoritmu, který generuje ten mesh. No a musí to potom upravovat. Takže vždycky je to také review. Oni něco prostě urobí a potom skriptery do toho pozerají, jako či se tam dá vůbec chodit, či to vypadá hezky. Mm-hmm. No, či to vůbec vypadá funkčně. Prostě, že barák nevím, tomu není odrezaný od světa, a když do toho dají tu NPCčku, tak ta bude smutně pozerat. A maximálně bude tak... Dostane deprese. No. A spáchá se samozřejmě. To tam taky je? No to ne, ale asi by to šlo. To je dobrý, ta simulace. Tak jo. Tak jo. Já myslím, že se blížíme ke konci. Jo. Já už nemůžem rozprávat. Tak Tomáši, díky moc. Díky moc a se těším na to, jak si tuhle hru koupím, až bude vydaná. Tak jo. Držím vám palce, ať to dobře dopadne. Super. Děkujem. Tak jo. Tak jo. Ahoj. Mějte se. Ahoj. Ahoj.